Ahoj přátelé, tady Pavel Říha. Vítám vás u dalšího videa Future.digital, kde řešíme virtuální světy, NFT, Web 3.0 a jak promění celý internet v následujících 5 až 10 letech. Koukáme se do budoucna a pokud vás zajímá tohle téma, tak určitě zadejte ve svém prohlížeči future.digital a sledujte můj telegramový kanál, kde pravidelně každý den sdílím novinky z této oblasti. A teď už k dnešnímu tématu, k tématu, o kterém chci mluvit dneska, a to je, jak NFT v příštích 10 letech změní svět a proč NFT znamená mnohem, mnohem víc než jenom nějaké pouhé předražené obrázky na internetu. Spoustu lidí si myslí, že NFT je něco ve spojitosti s kryptoměnama a s uměním. Že to nějak pomáhá umělcům prodávat digitální díla dráž. A že to je tak zhruba veškerý využití, který tahle ta technologie má. A tak chci tady projít dneska, jaký jsou reální využití. Protože s uměním to začíná, jsou to nějaké první experimenty, že umělci začali vydávat NFTčka a prodávat svoje digitální umění, svoje digitální obrazy na internetu. Ale tím to začíná a rozhodně to tím nekončí. To znamená, pojďme se podívat na myšlenkovou mapu, kterou jsem si pro vás dneska připravil. A ještě předtím chci říct, že já nejsem ani tak odborník na blockchain nebo na technologický části téhletý problematiky. Ale v čem se cítím jako odborník, je lidská psychologie, psychologie prodeje a dynamika online komunit. A na tom jsem já osobně vytvořil úspěšný biznis a to je, kde si myslím, že k tomu mám co říct. A to znamená na celou tuhletu problematiku digitální budoucnosti, virtuálních světů, NFTček. Nekoukám z toho klasického pohledu, jak na to třeba koukají kryptonadšenci, kde vidějí hodně hluboko do těch technologií a tak dále. Přesně vědí, co kde se jak označuje, jak se nastavuje, možná to i umějí programovat. Ne, já nejsem programátor, ale koukám na to z velkého pohledu, big picture, celkový spojitosti právě se společností, právě s tím, jak fungovali lidi na internetu doteď a co všechno to může změnit z tohodle pohledu. A co vidím na NFT technologii, jaký, respektive na lidech a proč jsou tyhle ty vlastnosti důležitý ve spojitosti s NFTčkama. První věc, kterou vidím, že NFTčka přinesou, je scarcity, digitální scarcity. To znamená omezený množství něčeho digitálního. To je něco, co v digitálním světě nebylo. A proč nemohla fungovat reálně digitální ekonomika? Protože jste mohli udělat CTRL-C, CTRL-V. Lidi milujou omezen série. Lidi milujou, když je nějaká věc omezená, může jí mít jenom určitý množství lidí. A souvisí to s identitou. Souvisí to s tím, že se chceme být součástí něčeho exkluzivního. Chceme se do něčeho zapojit. Chceme být součástí uzavřených komunit, uzavřených společenství. Chceme vlastnit věci, se kterými se ztotožňujeme. Chceme ukazovat ostatním, že je vlastníme. A pokud by něco nebylo omezený a pokud by jsme to nemohli vlastnit, tak to nemůže fungovat. A tím, jak se přesouváme čím dál víc do toho digitálního prostoru, tak digitální vlastnictví bude nabírat na síle mnohem, mnohem víc. Nehledě na to, že je to výhodný pro biznesy. Nejenom pro klasický velký biznesy, ale pro menší biznesy, pro drobný podnikatele, pro influencery. Pro influencery je celý tenhle ten trend extrémně, extrémně výhodný, můžou s ním skvěle pracovat a je jenom otázka času, než to zjistí, než se to naučí
A pak tady bude opravdu velký boom téhletý technologie. Zároveň NFT technologie odstraňuje prostředníka, což je zase trend, který se od příchodu internetu vlastně děje a neustále se zmenšuje to množství prostředníků, který potřebujete, aby vám někdo dodal službu nebo aby vám dodal produkt a tak dále. Takže to jsou nějaký základní principy. A samozřejmě ponoříme se mnohem hloubš, než jenom do základních principů. Ta hlavní věc, o který pravděpodobně víte, je, že NFT vlastně slouží ke zprostředkování digitálního vlastnictví. Pojďme se na to kouknout jako na první věc, i když je to možná ta nejméně zajímavá, protože se o ní nejvíc mluví a pokud jste aspoň něco málo o NFT už dozvěděli, tak pravděpodobně to, že slouží jako digitální vlastnictví, ať už toho umění, anebo třeba ve virtuálních světech. A když jsem tady začal mluvit o digitálním vlastnictví ve virtuálních světech, tak spoustu z vás mi říkalo, já nepotřebuju ale v počítačové hře něco vlastnit, chci si jenom užívat. Je mi úplně jedno, pokud si například v tom Fortniteu, o kterém často mluvím, koupím skiny a nebudu je reálně vlastnit. A tady je za mě, hlavně, že je budu moct používat a tak dále. A tady je za mě hodně si důležitý si uvědomit hry dneška versus nějaký metaverse, kde bude vznikat reálná ekonomika digitálních věcí, kde budou tvůrci, kteří tam můžou jednoduše vytvářet věci, prodat je někomu jinému, kde půjde s věcma obchodovat za reálné peníze. Takže to si myslím, že tohle to je jedna věc, že na to koukáme z dneška, že pokud jste nepotřebovali nic vlastnit v GTAčku, v Age of Empires, v Minecraftu, tak OK. Ale ty světy se budou vyvíjet a vzniknou i biznisový virtuální světy, vzniknou vzdělávací virtuální světy, možná vzniknou komerční virtuální světy. Představte si obchodní centrum, kam jako jdete v reálném světě a představte si takovýhle obchodní centrum ve virtuálním světě. Nebo si představte, že všichni budeme mít na hlavách AR brejle a bude udělat prostě virtuální stánek na Václaváku, který tam reálně nestojí, ale přes ty virtuální brejle tam bude a bude tam za ním stát reálný člověk a bude vám moc něco prodat, tak tam už možná bude důležitý mít ten virtuální pozemek na tom Václaváku. A tak dále. To znamená kouknout se trošku skrz ty budoucí technologie a konec konců i v těch hrách, když si koupíte ten skin, například avatara v nějaký hře, nebo pozemek v nějaký hře, nebo nějaký nástroje, nějaký meč, nějakou zbraň, jakýkoliv artefakt, tak možná, že by bylo skvělý to vlastnit i až jednou ta hra zanikne. Možná, že tam máte něco vzácného fakt v té hře a možná by bylo skvělý, když jste získali to něco vzácného, moci to prodat jinému hráčovi, moci se s tím obchodovat, anebo uchovat tu vzácnost, i až ta hra dávno nebude moderní, nebo třeba přestane fungovat a možná pak přijde jiný tvůrce, který, protože ta hra moderní bude a protože jeho hra moderní bude a tam ta byla v minulosti, tak prostě řekne, OK, tady byly miliony hráčů, kteří hráli tuhle hru a přestože ta hra zanikla a už se nehraje, tak ale oni reálně na blockchainu vlastnějí ty avatary, ty artefakty a tak dále, tak udělám hru, kam to můžou importovat, kde to můžou dál používat. A to je důležitý slovíčko, interoperabilita. Vlastně přenositelnost těch digitálních věcí mezi jednotlivými virtuálními světy. A věřím, že to je něco, co tady prostě bude vznikat a co hodně ovlivní, právě tu důležitost reálného digitálního vlastnictví. Plus navíc scarcity, to omezené množství. Prostě exkluzivita digitálního vlastně souboru, digitální věci.
je něco, co tady nikdy dřív nebylo. To je, co NFTčka přinášejí jako nově. Může to být obrázek, může to být MP3, může to být film, může to být 3D soubor, může to být pozemek ve virtuálním světě, může to být prakticky cokoliv, můžou to být i věci v reálném světě, jak si řekneme za chvíli, může to být prakticky cokoliv, ale ta exkluzivita jako to reálné vlastnictví tady dřív nebylo, protože to šlo skopírovat, znova skopírovat, znova skopírovat, znova skopírovat. A nešlo říct, kdo to reálně vlastní, jestli každý, kdo to skopíruje, nebo jak to teda je. Takže to je to digitální vlastnictví. A pojďme se podívat na další případy, oni s tím budou souviset. Ono bylo velmi těžké udělat nějakou myšlenkovou mapu, která dává smysl, protože tam všechno souvisí se vším a dává to neskutečné možnosti. Co vnímám? Velmi, velmi silně, jako člověk, který přemýšlí o komunitách, který vytváří online komunity, který vytváří uzavřen komunity, tak vnímám, že NFT je především vstupenka. A je to využití, který už teď tady je. Když lidi koupili nějaký NFTčka, byť třeba série 10 000 obrázků, třeba CryptoPunks, což jsou prostě nejdražší série NFTček, nebo Bored Ape Yacht Club, což je 10 000 takových opic a vlastně mají taky skvělou komunitu a ty NFTčka dneska se prodávají tuším 70 Ethereum nebo možná 60, nejlevnější. Ta opice je jich 10 000. Vlastně to celebrity, vlastně to úspěšní lidi, vlastně to lidi. Prostě v té komunitě NFT, když vlastníte ten CryptoPunk nebo tuhletu opici, tak něco znamenáte. A tady je důležitý říct, lidi od jak živa se dávají a vytvářejí exkluzivní komunity, uzavřen společenství. A ty NFTčka budou znamenat jednu věc, budou znamenat VIP kluby s přednostním přístupem. To je, co dokážou ty NFTčka vytvářet. Jasně, máte nějaký obrázek, ale ten obrázek vám dává vlastně reálný důkaz, nesfalšovatelný důkaz. Takhle pípnete QR kód, propojíte peněženku a máte nefalšovatelný důkaz, že patříte do téhletý exkluzivní komunity. A je úplně jedno, jestli online nebo fyzicky někde, například při příchodu na nějaký event, koncert, konferenci. A jaký můžete dostat přednostní přístupy? Můžete dostat přednostní přístupy v komunitě nějaký značky na internetu nebo influencera. Můžete mít slevy, můžete mít přístup k nějakému obsahu, co ostatní nemají. Můžete mít osobní přístup k tomu expertovi, influencerovi, celebritě. Můžete mít přístup do nějakého virtuálního světa, kde ostatní nemají. Můžete mít přístup k členské sekci na webu, která je uzavřená a je jenom pro ty členy komunity. Můžete mít přístup, VIP přístup dokonce i v reálném světě a jsem přesvědčený, že u těch exkluzivních NFTček, jako jsou právě ty CryptoPunks nebo Bored Ape Yacht Club, takže přesně tohle to se tam stane, že budete mít i v reálném světě exkluzivní přístupy na spoustu různých místech. Možná budete mít exkluzivní přístup do salonku na letišti, možná k vám budou zachovat jinak v hotelu, ale ty exkluzivní komunity jsou jedna z věcí, která tam vzniká už teď a která za mě je na těch NFTčkách obrovská. Vytváří to okruh nějakých lidí, kteří mají něco společného a to, že mají něco společného, je značen tím, že vlastně to konkrétní NFT, ten počet je omezený, jsou v nějaký sérii. A stejně tak eventy, koncerty, konference, prostě vstupenky, festivaly, prostě vstupenky, reálná vstupenka. Není žádný důvod, aby vlastně pořadatel jakýhokoliv eventu nevydal NFTčko v rámci vstupenky. Nejenom, že můj nikdo nebude falšovat, že to jednoduše při příchodu pípne, uvidí prostě OK, tenhle to vlastní, takže může dovnitř, ale zároveň představte si, dám příklad, představte si, že se účastníte olympiády.
Představte si, že se účastníte například nějaký olympiády, co běží teď v Tokiu, ty se moc účastnit nedalo pravděpodobně, protože covid, ale představte si, že se účastníte olympiády a koupíte si vstupenku a dostanete NFTčko. Tak máte okamžitě, kromě toho, že máte nějakou papírovou vstupenku, tak máte digitální věc, která má hodnotu, která se dá sbírat, kde lidi reálně můžou vytvářet sbírky. A pokud si tam pořadatel nastaví royalties, to znamená, že má určitý procento z každého dalšího předprodeje, tak zároveň s tou vstupenkou vznikla sběratelská edice, která se bude přeprodávat. A pořadatel toho eventu z každého dalšího přeprodeje bude mít svůj podíl. Je to další business model, který tam vzniká. A nemusí to být nutně olympiáda, aby to fungovalo. Je řada eventů, koncertů, konferencí, festivalů, kde dává smysl prostě sebrat lístek a uchovat si lístek. Jsou to reálné věci, které ve sběratelském průmyslu, industry, mají prostě obrovskou hodnotu. Pokud máte lístek z koncertu Beatles, nějakého slavného koncertu, tak určitě s ním můžete obchodovat. A to digitální vlastnictví a NFTčka tohle to ještě zjednodušej. Vzdělávání a obzvlášť digitální vzdělávání, ať už na internetu nebo do budoucna i v těch virtuálních světech, tak zase NFTčka tam dávají obrovský smysl. Představte si, anebo to vám řeknu až tady u autorských práv, ale ten smysl je tam veliký. To znamená, víte co, já vám to řeknu hned, otevřu autorský práva, vzdělávání. Pojďme si to propojit s vlastnictvím knih, filmů, online kurzů, licencí, patentů a tak dále. Tohle to všechno můžete reálně vlastnit. Digitální knihu jste doteďka nemohli vlastnit. Mohli jste ji mít na Kindlu nebo jste ji mohli mít na svém iPadu, ale vlastně jste ji nevlastnili. Nemohli jste si ji někam přesunout, nemohli jste ji prodat v momentě, kdyby Amazon skončil a Kindle nebyly, tak nemáte ty všechny knihy, celou tu knihovnu, kterou jste si koupili. V momentě, když byste ji vlastnili jako NFTčko, tak s ní můžete volně nakládat, stejně jako s papírovou knihou a možná ji můžete i někomu prodat v antikvariátu nějakým digitálním. Takže to je ten rozdíl. Já vám dám příklad. A proč to ty firmy nedělaly? Ty firmy to nedělaly, protože z nějakého přeprodeje by nemohly mít žádný podíl. Ale teď, když tam jde začlenit royalties, tak můžete mít podíl z nějaký knihy. A nějaký knihy můžou narůst fakt na hodnotě, pokud jich byla omezená série a tak dále. Dám vám příklad s online kurzem. V momentě, kdy si koupíte nějaký online vzdělávání, nějaký online kurz, přijdou vám přístupové údaje. Ale to je všechno. Vy nevlastníte ten online kurz, vy nemůžete zpravidla někomu prodat přístupové údaje a tak dále. V momentě, kdy by vám přišlo NFTčko, který vás opravňuje k přístupu do členské sekce, vy jste schopni s tím obchodovat a pokud to někomu přeprodáte, tak máte vyzisk a pravděpodobně vydavatel toho NFTčka, to znamená toho online kurzu v tomhletom případě, má taky zisk právě z toho přeprodeje. Určitý procento. A tohle to vlastně platí napříč tou kulturou a autorskými právy u všech možných možností. Někde se to bude prosazovat rychleji, někde se to bude prosazovat pomaleji. A velký značky, velké firmy to pravděpodobně nebudou chtít zavít hned, protože prostě třeba tomu Amazonu asi docela vyhovuje, že vlastně ty knihy vůbec nevlastníte a platíte mu vlastně za pronájem té knihy na jeho zařízení, spíš než abyste jako reálně vlastnili tu knihu. Ale zároveň budou vznikat nové značky, které vám umožní digitální vlastnictví, jako reálný digitální vlastnictví skrze NFTčko různých typů digitálních souborů, ať už je to hudba, filmy, kniha, online kurzy, licence, například na další věci.
který můžete používat třeba v rámci nějaký vlastní propagace, v rámci propagace vlastní firmy a tak dál. Takže to je příklad. Další důležitá věc, o které jsem mluvil a kterou jsem tady trošku přeskočil, je identita. My lidi, všechno, co kupujeme, v podstatě všechno, co kupujeme, je odrazem toho, že se nějak chcem prezentovat, je odrazem naší identity. Kupujeme drahou módu, kupujeme drahý šperky, kupujeme drahý auta, fotíme se na drahých dovolených a to všechno, aby jsme prezentovali se nějak navenek, aby jsme mohli dát tu fotku z drahý dovolen na Instagram, aby jsme mohli se pochlubit tím, že máme značkový oblečení, že jezdíme prostě na blízkaným autem a tak dále a tak dále. A teď si můžeme říkat, jako, že to je špatný, že by se to nemělo dělat a tak dále. A nebo se můžeme kouknout na to, jak lidi reálně jednají, jak se lidi reálně chovají a co je lidský. A tohle to je součást a prostě lidský kultury, jsou to lidský vlastnosti, které tady vždycky budou. A většinu peněz průměrně ve společnosti lidi dávají na reprezentaci právě svojí vlastní identity v tom světě. A v momentě, zase si představte, máme AR Braille, kdy všichni můžeme vidět i věci, které reálně ve světě nejsou. Máme virtuální Braille, který nás dokážou vzít do virtuálních světů. A nebo ani nemáme ty Braille, ale chodíme do těch virtuálních světů. Čím dál častěji skrze naše počítače, skrze naše mobily. A dává tam obrovský smysl. A módní značky už teď vstupují pomalu do NFTček. A nemluvíme tady o malých módních značkách, ale fakt jako o top módních značkách, který si pohrávají s NFTčkama a s nějakým AR oblečením, který ve skutečnosti nemusí existovat, ale uvidíte ho přes ty třeba takovýhle braille, který mají schopnost rozšířit reality, augmented reality a prostě uvidíte šperky, oblečení, doplňky, které reálně ty lidi nemají jako ve fyzickém, ale jsou tam vidět. Stejně tak to funguje už teď. Ty NFTčka dělají jednu věc. Když si prostě koupíte CryptoPunks nebo Bored Apes a dáte si to jako avatar na Twitteru, tak pokud tam někdo má CryptoPunks jako avatar a pokud by Twitter ještě zavedl funkci, že ověří to NFTčko a nastaví to tam jako NFTčko, takže tam bude zatržítko, že je to reálné NFTčko, což já si myslím, že udělají velmi brzo s boomem NFTček, který teďka nastal a ta komunita se sdružuje na Twitteru. Tak pokud uvidíte na Twitteru nebo pardon. Tak, pokud uvidíte na Twitteru nebo na jiný sociální síti prostě avatara CryptoPunks a zatržítko, že je to certifikovan, že je to autentický opravdový NFTčko, tak v zásadě jedním obrázkem se ten člověk prezentuje, že je milionář. Jo? Nemusí nic říkat, nemusí se fotit z Lamborghini a dělat selfiečka z dovolen a natáčet svůj barák s 25 místnostmi. Stačí, že má jako avatar na sociální síti CryptoPunk. A že tam je nějaký zatržítko. OK, ta platforma ověřila, že opravdu v peněžence, ve svý kryptoměnový peněžence má ten CryptoPunk. A vlastně extrémně jednoduše se takhle prezentuje. Za prvý, že patří do nějaký konkrétní skupiny. Za druhý, že má něco, co je cool a chtěl by to mít každej. Což mu dává nějakou kredibilitu. Což když napíše třeba nějaký celebritě, když se chce propojit s někým dalším významným, známým a tak dále, tak to má už to podvědomí, ten podvědomý efekt, OK, tohle to je někdo, ten má CryptoPunk. Je to vlastně obdoba reálného světa,
Když někdo někam na obchodní schůzku přijede v Lamborghini, tak na něj všichni budou koukat trošku jinak, než v momentě, když přijede v dáči. Prostě je to realita. A je lidský chování takovýhle. A tahle ta hnací síla NFTček je za mě obrovská a bude to mít obrovský, obrovský efekt. Co se týče té credibility, věřím, že to není jenom o té identitě, ale vy můžete sdílet adresu svý NFT peněženky a můžete tam mít svoje portfolio a stejně jako ukazujete LinkedIn, tak na LinkedIn může být prostě část, kde je vaše NFT peněženka a jsou tam nějaký odznaky. A pokud tam bude, a vraťme se ke vzdělávání, k eventům, pokud tam bude NFTčko jako autentický doklad o tom, že jste absolvovali tohleto, tenhleten roční výcvik, třeba na facebookové reklamy, že jste prošli touhletou akademií, že tady máte NFTčko o nějaký cenný z komunity nějakého influencera, autority v oboru a tak dále, tak vám to dá v podstatě instantní kredibilitu. To je člověk, s kterým se můžu o tom bavit, to je něco, co dává smysl. Tak, když se vrátíme ke kultuře, autorským právům, tak opravdu se nebavíme jenom o tom umění, ale bavíme se například o celém zábavním průmyslu. A digitální merchandising, prostě představte si to například u Disneyho nebo u jakýhokoliv tady toho zábavního mamuta, který vydává spoustu věcí, který dělá Disneylandy a prodává většinu svých zisků, tady ty dělají, že prodávají to zboží, který je obrandovaný těma postavičkama, například od Disneyho. Představte si, že své fanoušky může odměňovat digitálním zbožím, digitální sběratelství a tak dále. Dává to tam obrovský smysl a další lidskou přirozeností je sbírat věci. Lidi sbírají od jak živa známky, sportovní kartičky, pokémony, mince, starožitnosti, spoustu věcí, vstupenky na koncerty, kytary od slavných rockerů, spoustu věcí a tady to umožňuje sbírat digitální věci. A všechny tyhle ty trhy, o kterých se tady bavíme, vlastně dohromady jsou násobně větší než čistě jenom nějaký třeba bankovnictví a co se týče kryptoměn, jo. To jsou trhy, které jsou postaven kolem celé lidské kultury a ten dopad může být naprosto obrovský. Pojďme se kouknout i na biznis a vlastně na to, jak to ovlivní web 2.0, na to, co jsme byli zvyklí, co jsme byli zvyklí vlastně doteď, že se děje na internetu. Byli jsme zvyklí na influencery, který přišli s webem 2.0, se sociálníma sítěma a vlastně začali hrát extrémně důležitou roli v dnešním světě. Stali se novýma celebritama, stali se novýma vzorama, stali se někým, kdo hýbe vlastně myšlením lidí tím, jak lidi na věci koukají. A akorát influencery nemají často uchopenou dobře monetizaci, musí dělat reklamu a tak dále. A myslím si, že to není nadále ten příklad. Influencerům NFTčka dokážou dát mnohem lepší monetizační model, než že prostě házejí reklamy na Instagram. V zásadě influencerům umožňují vytvořit si svoji vlastní ekonomiku. Biznisům umožňuje dělat crowdfunding skvělým způsobem, kdy je to něco mezi crowdfundingem typu
typu prostě nějaký hit nebo něco takového, kde vlastně si kupujete předem službu a čekáte, že vám možná někdy přijde, ale vlastně nemáte žádný podíl na té investici. A mezi investicema, které fungovaly u velkých firm, typu investice do akcí, investice do NFTčka je něco mezi tím. Tím nemáte přímý podíl na vlastnictví firmy, ale máte podíl na vlastnictví té značky, máte podíl na vlastnictví těch produktů a může vaše investice růst, pokud poroste ten biznis, pokud poroste ta idea, ten nápad, tak poroste vlastně i vaše investice a vy to NFTčko pak zase můžete prodat. Pokud ten influencer, od kterého si koupíte NFTčko, vstoupíte do jeho soukromí ekonomiky, tak pokud najednou už nebude mít 10 000 followerů, ale bude mít 10 milionů followerů a furt tam bude to omezené množství těch NFTček, který dává přímej přednostní přístup k tomu influencerovi, k jeho virtuálním světům, k jeho členským sekcím, k jeho hodnotě, kterou nabízí, k jeho eventům a tak dále, tak samozřejmě ta cena toho NFTčka výrazně vzroste a vy ho budete moct prodat jako člen té komunity s velkým ziskem. A co je tady důležitý? Pokud jste reálně finančně zainteresovan na komunitě toho daného influencera, experta, značky, tak budete skalní fanoušek, budete někdo, kdo mu bude fakt přát, aby rostl. Rádi mu dáte reference, rádi o něm budete mluvit dál. Budete se cítit toho součástí. Budete se toho cítit součástí mnohem víc, než když ho jenom sledujete na sociálních sítích. Ale vlastně do toho nejste nijak přímo zainteresovaní. Protože vlastně budete spolu vlastníky. Budete toho součástí, tím pádem budete cítit mnohem větší identitu spojenou právě s tím daným influencerem, s tou danou komunitou, s tím daným vlastně exkluzivním společenstvím a díky tomu ten influencer a ten jeho biznis nebo ta jeho komunita, to jeho společenství bude moc růst mnohem rychleji, protože ty vztahy tam budou posíleny tím, že to vlastníme společně. A mohlo to začít jenom nějakým nápadem, který začal vydáním NFTček a pak to rozvíjet dál. To znamená, ta komunita může být ještě mnohem silnější, ještě mnohem žhavější. A pro značky, pro malý i velký značky, vlastně to umožní i dělat zajímavý reward programy a motivační programy. A to je další extrémně zajímavá věc. Ty už dneska existují samozřejmě tyhle ty membershipy, kde prostě, když lítáte s touhle aerolinkou, dostáváte nějaký minilé, pak možná někdy někam můžete a letět zadarmo a tak dále. Ale bude to celý digitalizovat a půjde to propojit s tím sběratelstvím. A představte si kapelu, která vydá prostě NFTčka, omezenou, limitovanou edici NFTček, například k příležitosti vydání nové desky, ale dá přednostní přístup k těm NFTčkům, dá je třeba zdarma nějaký části svojí komunity, možná té části, která předtím se podílela na jejich crowdfundingu, aby tu desku mohli vydat. Možná dá ty NFTčka právě někomu, kdo pro ně něco udělal, kdo byl aktivní, nebo kdo sdílel informace o nich na sociální sítě, nebo jiným způsobem je prostě podpořil, byl aktivním dlouhodobým fanouškem, byl na posledních 5 koncertech, tak mu udělají speciální airdrop NFTčka, který je jedinečný, je omezen, je tam ta scarcity a má pro ně obrovskou hodnotu. To znamená ocenění, vlastně odměňovací programy a s tím spojená gamifikace, kde reálně za to, že něco uživatelé udělají, můžou získávat NFTčka, který jsou limitovan, který mají hodnotu a možná na ně jsou navázan nějaký
další služby a přístupy, tak to je, si myslím, obrovská budoucnost v rámci toho biznesu a v rámci těch influencerů. A v poslední řadě, nebo možná ne v úplně poslední, ale tím, jak NFT technologie bude pronikat do kultury a do toho, jak fungujeme, tak bude čím dál běžnější i vlastnictví ve skutečném světě. To znamená, já dám jeden příklad, do toho nechci zabředávat do hloubky, protože to si myslím, že je ještě dál, že nejdřív se to musí prosadit na internetu, pak budeme postupně sklouzávat k tomu, že to bude fungovat i ve virtuálním světě. Ale představte si vlastnictví NFTčka, kde skrze který vlastníte auto. Je na něm v rámci toho NFTčka je zaznamenej VIN kód toho auta, možná SPZka, fotka auta a vy máte ve svý virtuální NFT peněžence zaznamenan tohleto auto vlastním, protože ho mám tady prostě v peněžence. A je to naprosto zřejmý, že vlastníte tohleto auto. Můžete ho jednoduše digitálně převíst, prodat, cokoliv. A myslím si, že v rámci státu by se pak našlo spoustu dalších způsobů, jak můžeme ušetřit hodně úředníků, hodně složitých nesmyslných transakcí právě přes NFT technologii. Důležitý, co podle mě tady si je uvědomit. A jak to vnímám já? Bitcoin, další kryptoměny, jsou měna. A Bitcoin nabral obrovskou trajektorii a dál bude směřovat prostě vzhůru. O tom jsem docela přesvědčený. Ale je to nějaká měna, potažmo uchovatel hodnoty. Ale Ethereum a NFTčka, který vznikly, jsou platforma. Platforma, kde jde vytvořit prakticky cokoliv. To je v podstatě nový internet, nový digitální prostor, kde je možný mít digitální vlastnictví. Samozřejmě technologicky spoustu věcí je tam ještě potřeba vylepšit, ale je důležitý, proč si myslím, že to bude obří, proč si myslím, že to bude větší než Bitcoin nebo než cokoliv předtím, protože lidi se jednoduše užívají kulturu, sběratelství, zábavu, umění víc než obchod s akciemi, kryptoměnama, čísla, technologie v té fázi, kde jsou to opravdu ty suchý, chladný technologie a čísla. To si užívá pár nadšenců, pár geeků, nadšenců, který to baví, který prostě rádi žijou ve světě čísel, tak se to užívají. Ale většinová společnost má mnohem radši filmy, obrázky, umění, kulturu, sběratelství, zábavu a tak dál. A z tohohle důvodu jsou za mě NFTčka ta opravdová revoluce, která zároveň, ale i do toho kryptosvěta, k blockchainu přinese tu obrovskou masu v následujících letech. Protože kryptonadšenci, který řeší ty technické specifikace těch kryptoměn a teď si tam s tím obchodujou, mluvějí úplně cizím jazykem pro většinu populace, tak velmi těžko přinesou masovou adaptaci a masový využití blockchainu. Ty to vyvinou, ty to naprogramujou, ty položili základy pro to, aby to mohlo fungovat. Ale to, že to masově adaptuje společnost, tak zatím budou stát influenceri. Zatím budou stát značky a influenceri, který vlastně o těch technických základech a technických specifikacích nevědí až tolik, ale chápou a pochopějí ten přínos té technologie pro svůj biznis a pro svoji komunitu. A začnou vytvářet svoje vlastní NFTčka, svoje vlastní odměňovací programy, svoje vlastní crowdfundingové programy, svoji vlastní monetizaci, svý komunity, svý sítě, svoje vlastní sběratelské
sběratelský tokeny, svoje vlastní přístupy do exkluzivních uzavřených společenství, mastermindů, komunit, vzdělávacích programů, koncertů, eventů a tak dále. A vlastně těm lidem, kterým to nabídne ten influencer, těm bude úplně jedno, jestli to běží na tomhle blockchainu, na jiném blockchainu, jaká je reálně zatím ta technologie. Ale prostě jim to řekl jejich influencer, který mu věřej, který ho sledujou. A tohleto bude rozhodující pro masovou adopci a celého toho blockchainového světa ve světě, si myslím. Tohleto bude ten skutečný exponenciální růst. V momentě, kdy influenceri, který neměli s kryptoměnama a tím kryptosvětem v zásadě nic společného, v momentě, kdy influenceri a celebrity, ať už jsou to sportovci, ať už jsou to zpěváci, ať už jsou to prostě hvězdy sociálních sítí, v momentě, kdy pochopějí, jak hodnotný to může být pro jejich biznis a pro jejich komunitu v dlouhodobém horizontu. A v momentě, kdy začnou tyhle ty věci přivádět, tak přivedou na blockchain miliony lidí, kteří tam předtím nikdy nebyli, protože jednoduše obchodovat s kryptoměnama pro ně nebylo vůbec zajímavý. Ale co je pro ně zajímavý? Jsou influenceri, celebrity, kultura, zábava, umění, sběratelství, být něčeho součástí, ukázat svoji identitu, a možná si u toho vydělat nějaký peníze, vlastnit něco, na čem mi záleží, mít něco unikátního, mít něco exkluzivního a prezentovat se v digitálním světě, který je kolem nás čím dál víc. Proto jsem naprosto přesvědčený, že NFT technologie. A ano, spolu s tím i nějaký sociální tokeny, které začnou vznikat, i některé ty měny začnou být zajímavý, ale začnou být zajímavý z toho hlediska, že o nich mluví lidi, kteří je doporučují svým komunitám a ty komunity jim důvěřují a chtějí to, co jim ten influencer nabídne. A tam bude ta obrovská revoluce, tam bude ten obrovský exponenciální růst v momentě, kdy se stane přesně tohle. A to je důvod, to je způsob, jak NFT v příštích deseti letech změní svět. Nedokážu říct, jestli za pár měsíců, za tři roky, za pět let, ale to je ve hvězdách, to nikdo neví, ale tohle je za mě způsob, jak NFT v příštích třech, pěti, deseti letech změní svět. A proč to znamená mnohem víc než předražené obrázky? Za mě je to jedna z největších technologických revolucí, které tady budou, protože celý digitální svět vznikal, ale chyběl v něm jeden prvek. Doteď v něm chyběl prvek digitálního vlastnictví. A od toho se odvíjí všechno to, co jsem tady říkal. Doufám, že to dává aspoň trošku smysl. A pokud ano, a pokud chcete vědět víc, pokud chcete být v tomhletom světě, pokud chcete o něm mít novinky, pokud chcete o něm čas od času přemýšlet, čas od času o něm něco slyšet, tak sledujte můj Telegram kanál na future.digital, kam pravidelně přispívám s takto zaměřeným obsahem. Mějte se krásně a uvidíme se ve future.digital. Ahoj.